Krásný dobrý den, večer, podvečer, zkrátka krásný dobrý čas, během kterého nás sledujete. Vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Rezervé pro kapelu, který pro vás připravuje kulturní a společenské středisko Střelnice. Moje jméno je Jirka Krupica a jsem rád, že vás můžu tímhletím úžasným pořadem provázet. Dámy a pánové, jak jste si určitě všimli, tentokrát se nenacházíme v našem studiu na Střelnici, ale tentokrát pro vás natáčíme v nádherném prostředí Rock Café Soutok v Jablunkově. A mé dnešní hosty si myslím, že nemusím nijak zvlášť představovat, protože je všichni velmi důvěrně znáte a bude vám stačit určitě jedno jediné slovo a tím je Doga. Ahoj. Pánové, ahoj. Jmenovitě tady dnes vítám Izzyho, Lumose a Mrňuse. Pepsiho jste zapomněli někde cestou? V Praze. Tam je mu blaze, jak se říká. Pánové, vaše kapela vznikla, jak asi spousta lidí ví, v roce 1988 už. Jste se dostali na hudební scénu, to sdílíme spolu stejný rok. Já jsem se v té době dostal na světovou scénu. Já jsem se narodil. No, narodil, ano. Takže vlastně slavíte Kristovky. Jak to tenkrát před těmi 33 lety začalo? Začalo to úplně klasickým způsobem, zkušebná hraní s klukama. 88. rok jsem se vrátil z vojny a zvažoval jsem, co s tím, že jsem měl kapelu před vojnou, po vojně to všechno lehlo a víceméně jsem si řekl, že něco postavím a měl jsem tři názvy, které ani nechci říkat možná. A jo, to klidně řekni. A Doga vyhrál. Jo, a jaké byly teda ty další? Amadeus, Varan a Baba Jaga. Baba Jaga je krásný název. A to znamená, že jste začínali jako klasický garage band? Dá se to tak jako nazvat, prostě hraní pro sebe? Určitě. A co pro vás byl přelomový moment? Pamatujete si na něj? Rok 92-93 soutěž Zlatý Ambrož, kdy jsme v kategorii Hard and Heavy vyhrali první místo. Tak zpětně gratulace. A pánové, ještě teda, promiň, ještě se vrátím k tomu, ty jsi říkal, že jste se vrátil z vojny. Byli jste všichni na vojně? Já mám modrou. Ale... Teddy Krippel. Tři roky u průzkumníku. Hezky. A ty jsi sloužil k Daisy? Já jsem řidič OT 64 sběrač raněných. To se ti dnes i po koncertě občas může hodit, ne? No. Ta super schopnost. Já jsem teďko na té druhé straně spíš. Jo. A pánové, teda proč Doga? Když jsme se bavili o těch různých názvech, proč to vyhrála Doga? Co to vlastně znamená? Proč ne? Tak Doga je statný, pěkný pes a je to proto, že jsem nikdy psa neměl. Ani ho nechci mít. Já nejsem pejska, tak ho máme tak trošku všichni. No. A to nějak, mě to z toho přišlo nejlepší jako, no, z těch názvů, co jsem tady měl pohromadě. A hrajete celou dobu toho roku 88 v původní sestavě, nebo prošla kapela proměnami? Bohužel se nám stala nemilá věc, že nás opustil kytarista v 92. roce, Petr Nastulčík, možná 91 to mohlo být, nějak plus minus tak. A to bylo v pohodě, dodneska jsme ještě kamarádi, jakože se stýkáme a zpátky 16 let nás opustil baskytarista, který už není bohužel mezi námi. No. Takže nejnovější člen kapely je basák, který s námi hraje 16 let. Tak to už máte vlastně docela jako dlouhou dobu stálou sestavu. To jo, ale jako v podstatě jediný původní už je jenom Izzy. Žijící. Víš, protože jako z původních kluků tam není nikdo, jenom on. Mm-hmm. Vy jste za celou tu dlouhou kariéru spolupracovali se spoustou známých osobností, ať už je to Jarek Nohavica, Petr Šiška, taky Marta Jandová nebo Aleš Brichta. S kým se vám nejlíp spolupracovalo? To se nedá takhle říct, protože ty věci jsou rozdílné. Nám spoustu z těch lidí, co si říkal, psalo texty, včetně Aleše Brichty, který jednu dobu na deskách hlídal vlastně češtinu. Jelikož tím, že jsme z Severní Moravy nebo tady odsaď, tak přece jenom ten dialekt je jinde. Takže mi hlídal češtinu a nějak to fungovalo, dvě, tři desky. Teď už jsme se to naučili dělat, tak si to děláme sami v podstatě. A Marta Jandová je skvělá zpěvačka, si strašně vážím, ještě v době, kdy hrála s kapelou Die Happy. Jako fakt musím uznat, že mám ji strašně ráda, jako obrovský profík. My jsme spolu natočili klip k filmu Muzikanti, jestli jsi viděl. No zvážní vol, chtěl jsem dát,
na píseň a ty spolupráce byly různé a byly všechny v podstatě fajn. No, já jsem rád, že jsi na ten film Muzikanty narazil, protože jsem tím směrem se chtěl ptát dál. Jak to vlastně, jak by vznikl ten nápad? To vlastně původně z pera Petra Šišky, pokud se nepletu ten film. Určitě jste si to bylo z pera, nebo z tušky, ale... a to vlastně bylo psané jakoby pro vás celé? Ne, nebo... Doga byla inspirací jakoby součástí toho příběhu. A mně se tam líbil jeden moment. A na ten jsem se tě chtěl zeptat, kdy vlastně ty sám sobě neseš kytku na hrob, jaký to byl pocit? Nejsi první, ani poslední. Nebyl to příjemný pocit, musím říct. Jako, když jdeš na hrob a vidíš tam Izzy, tak jako nebylo to úplně příjemné. A bylo to jako schválně takový, jako, že pro všímavého diváka? Bylo to jako v vozovkách for, jakoby. Jo. Já se přiznám, že mi tam hrál můj spolužák z konzervatoře Patrik Gergel. Jo, super kluk. Jo, tak a film se mi teda moc líbil, musím říct. Pánové, kromě teda filmu, no ještě vidíte, ještě jedna důležitá otázka, jaká to pro vás byla zkušenost takhle postavit se před kameru jinak než vlastně jenom jako Muzikanti? Tak já už jsem zkušený herec, jelikož jsem měl ve filmu Choking Hazard, pornoherce Jehovistu. Ano, na to jsem úplně zapomněl. Ukaž nějakou scénu. A mezmrně už jsem zase zkušený komparzisti. Tak, protože my jsme tam hráli taky. Jo. A přece, hráli jsme celou noc při natáčení a ve filmu jsme asi půl vteřiny a ze zadu. Už si zvykají, vidíš, komparzisti, na filmu penzisti. Zase na druhou stranu to mohla být docela super party, to natáčení, ne? A byla to dřina spíš. Jo? Točení po nocích do, do ranních hodin, jako nebylo to nic moc. A když jsme u těch party, i po těch letech si asi rádi užijete nějaký večírek třeba po koncertě nebo tak? To my si užíváme pořád, jako. Jo. Ještě pořád nemáme tu záchrannou brzdu. Ještě to jeden pořád, nás to strašně baví. My jsme koncertní kapela, my jezdíme plus minus 20 let, 80 koncertů denně, ročně. Což je celkem dost. Denně bych to asi nedal. Denně jsme dali maximálně 3, no. Tři? Tři, no. I s přejezdama. Jo. Jasně. Fuha, to je ale slušné. Ale už je to fakt jako záhul. Jako. No jasně, no. A to znamená, když teda máte třeba jeden koncert jenom, tak slavíte po každém koncertě, anebo prostě někdy si řeknete, hele, už dneska mám dost, jedem domů, kluci. Někdy i průběžně. Ne, snažíme se samozřejmě, ten koncert musíš odehrát, takže snažíme se až potom. Lufananek Hagen má pivo na scéně, že jo? To máme taky, jo. Jo? A mě se líbila, já jsem vlastně poslední show, kterou jsem od vás viděl, byla taková postapokalyptická. A chystáte zase nějakou takovou tematickou show? Chystáme ji a vypadá to, že na ně budeme mít dost času. To, co se děje, tak nevíme, kdy to skončí. A momentálně se nacházíme ve studiu Citron, kde točíme 11. naši řadovou desku, kterou dotočíme, doufám, do měsíce, takže duben, květen bude hotová a pak uvidíme podle situace, jestli ji vydáme ještě do prázdnin, ale spíš to vypadá až po prázdninách jako na vánoční trh. Takže album Kolet. No. Budeme koledovat o to, aby jsme si zahráli. No, to bychom si všichni přáli. A kromě teda jakoby solových koncertů máte za sebou účinkování na mnoha velkých festivalech, ať už Masters of Rock, Otvírák a podobně. Který je váš nejoblíbenější? To je těžko říct. Každý ten festival má svoje atmosféru. Víš, to je jsou tam různý věci. Master je v tom... Master, ale my dva máme rádi. Určitě, no. A my tam je geniální v tom, že tam hrají třeba v 10 odpoledne nebo v 12 v pravý poledne. A když jsme tam hráli naposledy, tak to prostě bylo úplně plný až jako za mix. Takže ten plac byl totálně plný a když jsme zvedli ruce, takhle tleskalo 10 000 lidí. A bylo 12 hodin v poledne, takže ta atmosféra v tomhle tom je fakt tam úžasná. Jako. Já, pokud se nepletu, tak jsem mezi těma 10 000 byl taky, ale nejsem si tím úplně jistý. Já si těma masterama většinou moc jistý nebývám. No. To mi taky neprávě. Bavili jsme se o teda party jako po koncertě nebo před koncertem. Máte, teda během koncertu, máte nějaký svůj rituál před koncertem, co byste, jako bez čeho byste nevylezli na stage? Rituál bychom se neopili tak, aby jsme to zvládli. Jako. Snažíme se prostě s mírou a rituál žádnej nemám, nemodlíme se. Ale jdem vždycky na ten koncert s respektem a s takovou pokorou k těm lidem, protože není to tréma. Je to takový, jak tě vemou, jaký ten koncert bude. Jako, no. No, takže takový ten pocit pokory a respektu tam mám vždycky. No. To asi každý, kdo takhle
se objevuje na stage, nebo je to minimálně žádoucí. A ještě by mě teda zajímalo, když se bavíme o těch koncertech různých, o těch festivalech a tak, a jaký je váš nejsilnější zážitek? Zaskakuješ otázkou za těch 33 let vybrat jednu věc nejsilnější. Stalo se nám párkrát, že někdo přišel po koncertě a zní to hodně jakoby skoro přehnaně, že jsme mu zachránili život, když byl v nějaký špatný situaci, takže si pustil naši desku třeba nebo takhle, takže přišel poděkovat třeba osobně, tak to jsou takový silný osobní zážitky. Jako. Tam se stalo spoustu věcí veselých, smutných na těch koncertech, ale nedokážu si vzpomenout na jednu věc. Tomu rozumím, přece jenom 33 let na scéně, už je opravdu doba. A pánové, co chystáte ještě teda nového? Jste říkali, že jste ve studiu. Můžete prozradit něco blíž k tomu albu, co chystáte? Tam my jsme výjimečně vybrali 15 věcí, nebo natočili jsme 15 věcí, to jsme nikdy neudělali. My jsme měli třeba 15-20 věcí vybraných, ale točili jsme vždycky jenom 12. Teď výjimečně točíme 15 tím, že je více času. No a už víme, že něco z toho půjde pryč, nebo půjde bokem na nějaký bonusy a tyhle věci, takže chceme tam dát 12 věcí, ale nevíme, jestli tak zůstane, to teď to řešíme. A chceme natočit klip, měli jsme v úmyslu točit klip v Americe, jenomže bohužel ta situace je taková, že to nevypadá a nevím, kdy se to uvolní, že to bude moci vycestovat. Jestli se to podaří, tak tam určitě poletíme, je to všechno domluvené, a takže motorky, klasický Road 66 a tyhle prostory chceme navštívit, protože máme na té desce věc s tímhle textem. Jako no. A jste na sebe tvrdí, nebo spíš máte uvolněnou atmosféru? Já si myslím, že my jsme už v pohodě za tu dobu, co spolu hrajeme a známe se natolik, že každý ví, kdy má být v klidu, neřešit nic, nebo na druhé straně může někomu něco vytknout a známe se fakt tak dobře, že kolikrát není třeba ani nic říkat. Takže myslím, že to je spíš na pohodu. Takže vlastně opravdu ta vaše práce je vlastně pro vás jako koníček a vlastně večírek. Chlapi, já vám popřeju hodně štěstí. Díky moc, že jste za náma přišli, že jste se s náma podělili. A držme si palce, ať to co nejdřív skončí a snad někdy na koncertě. Díky taky moc. Díky moc. Děkujem. Čau. Dámy a pánové, já jsem rád, že jste sledovali další díl pořadu Rezerve pro kapelu. Sledujte náš YouTubeový kanál, taky webkaz Střelnice a také náš Facebook. Ještě jednou velký dík rokovému klubu v Jablunkově. Mějte se hezky, zůstaňte zdraví a zase příště. Naschledanou.